dnech 7. až 9. června uspořádal cyklistický klub Lanškrouně 53. ročník malého závodu Míru, na kterém se nám prezentovalo 94 závodníků, mezi nimiž byli závodníci z Maďarska, Slovenska a Německa. Na startu se objevili i pozvaní hosté, byli to účastníci velkého závodu Míru v 60. letech, Jan Smolík, pan Hasman a pan Doležal. Mezi těmi dalšími hosty byli ještě 20-násobný mistr světa Jan Pospíšil a závodníky přišel uvítat i starosta města Lanškrouna pan Radim Medchý. Dobrý den, všichni ještě jednou vítejte na závodu Míru na 53. ročníku tohoto opravdu legendárního závodu pro nejmladší závodníky.